Vojta Patrák byl u výhry našeho týmu v Karviné. Vojto, jak by si zhodnotil ten dnešní zápas? Tak bylo to náročné utkání tady v Karviné, ale z začátku jsme měli určitě převahu. Měli jsme tam breaky, které jsme měli využít, a pak Karviná vlastně přebrala tu převahu do konce poločasu a druhý poločas už si myslím, že jsme režírovali my. Otázka zní, kdo zastaví Vojtu Patráka, protože poslední čtyři zápasy, včetně dnešního, čtyři asistence, tak ty by si měl hodně zakončovat, ale i ty asistence určitě těch hřejou u srdíčka. Tak hřejou, tak já to klukům připravím, ale chtěl bych já dát nějaký ten gól, ale samozřejmě čtyři asistence za čtyři zápasy je dobrý. Ty jsi měl krátce před koncem jednu krásnou střelu, doufal si, že právě ta mohla být gólová? Už jsem ji tam zlačil očima, ale bohužel domino hledací tak, takže si počkám do vašeho zápasu. Tématem byl takzvaný anglický týden, kdy jste hráli v sobotu a teď ve středu, tak co nohy, co síly? Tak já, že jsem do obou zápasů šel z lavičky, tak vlastně jsem plnej sil, to je otázka na kluky, co hrajou víc počet minut, ale myslím si, že všichni to zvládají jako v klidu. No a za tři dny nás čekají Teplice, protože ty ligové boje neustávají, tak co čekat od toho zápasu proti Severočechům? Tak co čekat, my do toho půjdeme jako do každého zápasu teďka, myslím si, že teďka jsme silní a určitě chceme urvat tři body doma. Díky moc a gratulujeme. Díky.